Tři, dva, jedna, píš! Pravděpodobně nejsilnější písk v historii českého amatérského divadla naplnil o posledním prázdninovém víkendu velké foaje Příbramského divadla Antonína Dvořáka. O tento zatím neoficiální rekord se zasloužili účastníci prvního pouličního festivalu amatérských divadel Středočeského kraje, který si právě píšťalku a pískání vybral jak do svého názvu, tak i loga. Kde jste se inspirovali? Já jsem kdysi, a to je strašně dávno, když jsem byl v Avignonu, tak jsem viděl obrovský pouliční festival. To byly jak profesionálové, tak amatéři, tam se to jako míchalo dohromady. Strašně se mi to líbilo. A když jsme se na Středočeském kraji bavili, jak pracovat s amatérským divadlem, tak nás napadlo, jestli to divadlo nedát ven. Pravděpodobně i slunce se nechalo zlákat prosluněnou Provencí a z bezmračného nebe zalilo Příbram svými paprsky tak intenzivně, že se pod jejich žárem ulice rozpálily místy skoro do běla. I přesto však o oba víkendové dny ožily vybrané dvory, náměstí či nově zrekonstruovaná nábřežní promenáda vystoupeními těch nejlepších divadelních amatérských souborů ze středních Čech. Nutno však dodat, že v mnohých případech tito divadelníci reprezentují i špičku amatérského divadla celé České republiky. VAD Kladno, které tu hraje Píseček, to dlouhodobě patří ke špičce amatérského divadla. Stejně tak je to Divadýlko na dlani a divadelní spolek Tyl Rakovník. Jsou to soubory, které se pravidelně už dlouhodobě objevují na krajských celostátních přehlídkách, ale i pravidelně v programu Jiráskova Hronova. Co pohádky? Pohádek naštěstí máme stále dost, takže jsme mohli vytvořit jedno velké stanoviště, které bylo věnováno jenom dětem, které si kromě divadelních představení mohly užít i vyrábění v nejrůznějších dílnách. Už při slavnostním zahájení v předvečer festivalu zdůraznil jeho ředitel Petr Bednář, že od prvního nápadu až po realizaci akce uběhly téměř 3 roky a její uskutečnění by nebylo možné bez spolupráce s městem, Národním informačním a poradenským střediskem pro kulturu Nipos Artama a za účasti Středočeského kraje, který se stal hlavním partnerem projektu. Dobrý večer. Pár roky divadlo Příbram přemýšlelo, jak udělat přehlídku, kde byste byli sami spolu, v dobré pohodě, s novým publikem a v úplně nové situaci. A teď ty 2, možná 3 dny si prožijete to, jak se to Příbramskému divadlu povedlo. A já moc děkuju panu řediteli, že to všechno dalo dohromady s celým velkým týmem. Na úvod festivalu pak soubor divadla nabídl svým hostům svou nejnovější inscenaci Mrzáka Inišmanského, kterou nastudoval pod taktovkou režiséra a uměleckého šéfa Milana Skejbala. Poslední prázdninové dny však už plně patřily Příbramákům. A bylo to poprvé, co tohle město zažilo divadelní průvod. Kostýmy, dobové roby, žongléři. A nebo jen tak, kdo se cestou přidal. Pane radní, jako člověku zodpovědnému za kulturu a určitě i s blízkým vztahem ke kultuře vám musí být krásně, když vidíte, že Příbramské ulice užívají, jak vám je? Je to skvělé. Chceme být krajem živého umění a tohle je počin, který se mi velmi líbí. Chci za to poděkovat Tomášovi Bílkovi a Petrovi Bednářovi a pochopitelně všem ostatním, kteří se pustili do oslavy svátku divadla. Mám naplánovaná 3 představení, která se odehrávají v ulicích města Příbramy na náměstích a už se na to moc těším. Jen si trochu písknout, dámy a pánové! Hrálo se i během průvodu. Soubor Geisler Hofkomedianten předvedl svou férii na témata z Komenského Orbis Pictus. Z něhož si i někteří Příbramáci mohli odnést tu a tam i drobná mravokárná poučení. Dnes ve 2 hodiny to všechno vybuchne ve staré Příbrami, ale aby ani ta mladá nepřišla vníveč, přichází Geisler z Hofkomedianten, kteří zahrají to nejdůležitější z naší pedagogické historie, Orbis Pictus, od toho slavného člověka Naka. A uvidíte, co jste ještě neviděli a uslyšíte, co jste ještě neslyšeli, výborně. Každopádně jeviště je svět. Jo, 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 a svět.
je kulatý, zasmušilý, nepřizpůsobilý, hádavý, hněvivý a proto spolu bojují. A jak vidíte, žádná trpělivost nemá smysl. Představení se tě skončilo. Pokud se jim to líbilo, festival Jen si trochu výzknout je pro vás připraven již dnes o 14:00 na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka, knihovně Jana Drdy, nebo třeba v našem milovaném skvělém Ernestínu, tedy takovém malém nocležišti našeho milého pražského arcibiskupa Arnošta z Pardubic. Začínal se jak jinak než před divadlem. A celá družina herců, kejklířů i muzikantů po vzoru středověkých trubadůrů zamířila k radnici. A teď již kasace! Vážený pane starosto, my, pokorní služebníci vaši, kejklíři, žongléři a komedianti z rozličných potulných společností, hluboce oddání nejen divadelním můzám, dovolujeme si s nejpokornější úctou obrátiti se na vás s laskavou žádostí o milostivé povolení ku konání divadelního festivalu na veřejných prostranstvích města vašeho. Chtít se obohatit život měšťanů i přespolních o radost z hereckého umění. Doufáme, že se nám podaří jen si trochu písknout a rozjasnit všední dny, poskytnout příležitost k setkávání ve městě oživeném veselými výjevy z divadelních scén. Vzácní kejklíři, komedianti, žongléři, kunštíři rozliční, zdejší i potulní, měšťané velectění, příbramští, i přes polní. Vzácné to štěstí a radost míti ve městě událost takto veselou a bujarou, která umění herecké do ulic ve zdejších přináší. Jaká čest vítat zde spolky z kraje širého středočeského. Výtečný to nápad jest mistrů divadla principála Petra z Bednářů i páně Tomáše z Bílků. I jejich družiny umělců početné. Budiš pochváleno i hejtmanství středočeské, které na bohulibou událost tuto z měšce společného krejcar upustilo. Nechť tedy veselí započne, kumšt se naplno rozproudí a na lících diváků nechť radostné úsměvy se usadí. Pomoc! Hejtmanka nám odvádí hejtmana! Tanci po domu! Už předem slibovali protagonisté Mladoboleslavského souboru Divadýlko na dlani, že ke svým oblíbencům, pánům se značkou V plus V, přistupují s citem. Jenže právě Těžká Barbora je dílo stejně aktuální jako v době svého vzniku, takže se dá hrát bez uzardění i po 87 letech. Stačí si přečíst některé noviny. Putinsko v obklíčení smradlavého Ajdamu. Jo, jo. Ať si ajdamští strkají své síry jinam než do našich věcí. Ano. A že ajdam ohrožuje náš způsob života. No a pak byste věděl, že až pojede z ajdamu agresivní furmanský vůz. No. No tak přijde naše armáda z neškodního a v celé oblasti začne nastolovat klid, pořádek a mír. Aha. No. Přes poledne byste to zavřel. No nebudete přece pořád s cikánama koulet sudy. Tahle replika asi nepotřebuje komentáře.
pozná ji prostě každý bez ohledu na to, jestli zní v Kamenném divadle nebo právě jako zde v zadním traktu domu na Příbramském náměstí. Jen pro úplnost lze dodat, že v obou hlavních rolích se představili protagonisté Martin Kozák a Jakub Pilař divadelního spolku Žumpa Nučice. A jako jediný z více než 140 účinkujících festivalů si v odpoledním žáru mohli dopřávat chlazené nápoje i během produkce. Soubor VAD Kladno přivezl svou u diváků jistě nejoblíbenější komedii Píseček. Tahle veskrze komorní inscenace si přímo řekla o intimní prostředí nádvoří zámku Ernestinum a pravděpodobně přesvědčila všechny pochybovače o jedinečné atmosféře, či chcete-li géniu locí tohoto místa pro letní sezónu. A nutno podotknout, že se bavili všichni přítomní. Ale a už jste dneska kakali? Kakali jsme normálně ráno, bylo to takový řičí, viď, ale... Je, no. I žlutý. U nás je v podstatě jedna z nejúzčích sítí ochotnického divadla v Evropě a samozřejmě jenom, já nevím, jak je to na světě, ale pravděpodobně to bude i na světě. Existuje u nás dokonce nejdéle nepřetržitě hrající soubor na světě, což je ve Vysokém nad Jizerou, který hrajou už nepřetržitě 250 let. Ale hlavní činnost je v spolcích, kdy ta divadelní činnost supluje kulturní povědomí obce, má i vzdělávací charakter a samozřejmě sousedský. To znamená setkávání se lidí. Ale existuje určitý počet těchto souborů, který se systematicky snaží najít nové divadelní cesty, snaží se najít nové tituly, věnují se hodně i autorské činnosti. A podle mě i ta spolková ochotnická činnost má obrovský význam v naší zemi. Pouliční divadlo je spíš takový vykročení z běžné činnosti a samozřejmě smysluplný a samozřejmě inspirující a samozřejmě, že i pro diváky velmi obohacující. Pro mě je velmi milým překvapením, že amatérské soubory, které běžně nejsou zvyklé hrát právě venku v plenéru, byly ochotné a odvážné se do toho pustit. Za to jsem opravdu velmi ráda, jsem jim vděčná. A musím říct, že jim to vlastně přinese další zkušenost v tom, že jsou schopni improvizovat, že jsou schopni se přizpůsobit podmínkám a jakousi sebejistotu toho, že je to další kus, který zvládnou. Pro Příbramáky je to samozřejmě velká příležitost vidět vedle sebe několik amatérských souborů pohromadě, což je, myslím, unikátní příležitost, kterou jen tak každý den nemají. Nezůstávejte v domnění, že tu žádný vlk není. Čmuchám, čmuchám, čunětinu. Jenomže Vojtíku, tohle nebezpečí má také čumák a tlamu plnou ostrých tesáků. Dramaturgie festivalu se rozhodla nabídnout Příbramákům co možná nejpestřejší paletu žánrů i forem činností amatérských souborů, jak ze středních Čech, tak hostů. Těšit se mohli na téměř 40 různých představení a vystoupení od činohry přes loutkové divadlo až po kabaret a improvizaci. Na náměstí TGM se především tančilo. Nymburský soubor Šáteček, který vzal sebou i svou dětskou odnož, tu předvedl program složený z písní a lidových tanců svého regionu, ale v jeho repertoáru nechybělo ani netradiční zpracování muzikálových melodií Starců na chmelu. Kolem jdoucí pak doslova vtáhli do kola v improvizované taneční dílně pro veřejnost. Několikrát během obou odpolední je zastoupili i žáci základní umělecké školy Jana Jakuba Ryby z Rožmitálu pod Třemšínem se svým žongloláriem. A nejmenší návštěvníci festivalu si mohli v tvůrčích dílničkách vyrobit žonglovací míčky nebo originální loutku pro kapesní divadýlko. Dobrý den, tak já jsem teda Cibulas, no a jsem tady teda taky, abych se ukázal o tu ruku princezny Bramburky, jo. Protože k sobotnímu i nedělnímu odpolední patří pohádky, hrály se hned na několika pódiích, nebo třeba jen tak na chodníku pod stromy po celém Dvořákově nábřeží. Jakub Pilař tu rozehrál svou vitamínovou pohádku. Já už stejně nevím, co dál. Tak lej, lej.
Z rakovníka přivezli tři čulníky a divadelní spolek Voján z Libice nad Cidlinou převyprávěl příběh o babce, která měla 4 jabka. Prasátko teď ne. Prasátko teď ne. Byla jedna babka, měla 4 jabka. A na dalších místech se předvedli také další hosté po uličního festivalu divadelních souborů. Jak se vám líbí myšlenka jít se jen tak projít a u toho se zastavit na divadelní představení? No, je to česká myšlenka. Jak jste si to dneska užil? Užívám si to moc. Bohatý program a nevím, kam jít dřív. Je lepší divadlo jako divadlo v budově, anebo takhle na ulici? Na ulici. No, my jsme teď přišli neprve na první představení, ale chtěli bychom ještě na jednu pohádku a starší syn by ještě chtěl vyzkoušet žonglování, tak uvidíme, jestli se nám podaří buď dneska nebo zítra. Co říkáte tomu nápadu? No, mně to přijde skvělý, protože děti mají rádi to divadlo venku. My jsme byli třeba v Rožmitále na divadle, bylo to moc hezký, tak jsme rádi, když je nějaká takováhle akce. Je to hezky udělaný, je to příjemný. A užila jsi dnešní pohádku? Jo. Yeah. A vy nám prozradíte, jak si užíváte festival pouličních divadel. Líbí se vám vůbec ten nápad? Líbí se mi moc ten nápad a určitě to stalo hodně sil to dát takhle dohromady, takže držíme palce, aby to nezůstalo jen u prvního ročníku a budeme věřit, že se to všechno vydaří. Takže super, děkujeme moc. Příbram už dávno není takové to šedo černé město, kde se nic neděje a kde je lepší třeba večer ani nevycházet. Naopak teď je tady spousta akcí pro širokou škálu cílových skupin od malých dětí přes mladé lidi, dospělé, seniory. Příbram žije prostě, je tady spousta příležitostí, kam jít, skvěle fungující divadlo, kultura, juniorku, kluby jsou tady další, takže Příbram je skvělé místo na žití pro lidi, kteří mají rádi veselí a různé akce. Samozřejmě, že ani tak říkajíc domácí nechyběli. Přestože zalezlíci zahráli jen jediné představení, nikdo si je nechtěl nechat ujít. Já tě nechci. Já chci za nevěstu jedině myšku, co se píše s tvrdým i. Pěknou a roztomilou myšičku a ne žádnou takovou míšku, to teda nechce. Žánrová rozmanitost festivalového dění by skutečně nebyla úplná bez vystoupení amatérských stand-up komiků, jejichž originální vystoupení si speciálně vybrali návštěvníci D-klubu. Jsem měl takový malý stárečko ovcí a mezi náma byla hrozná přitažba, jsem tam trávil hrozně času. Měli jsme tenkrát už hodně společného. A kdo by to byl řekl, v budoucnu mi začala taky velmi chutná tráva. Zasloužilý potlesk si vysloužilo i jarmareční vystoupení divadla Tomáše Bílka. A tak by bylo možné pokračovat. Jedním slovem, z pestrého programu si mohl vybrat každý podle svého gusta, ať už se jen tak zastavil při procházce městem, nebo se vydal za konkrétním titulem či žánrem. Amatérská divadla jsou rodinným stříbrem Středočeského kraje. Viděli jsme určitý potenciál v možnosti propojit amatérské divadla s jejich nadšením, entuziasmem a velkým počtem jak účastníků, tak diváků s profesionálním zázemím divadel, která jsou zřizována městy ve Středočeském kraji. Výjimečný je festival jen si trochu písknout tím, že se koná v otevřeném prostoru města Příbram. To znamená, že nabídne vlastně obyvatelům a hostům Příbramy to město naprosto jinak, než ho znají. To město se promění tou pestrostí divadelní nabídky, protože za 2 silné dny festivalu se vystřídá v Příbramy na 150 divadelníků z celého Středočeského kraje a hosté i z jiných krajů. Pouliční festival nabídl nejen originální možnost prezentace středočeských amatérských divadelních souborů v netradičním prostředí, ale i zajímavou platformu k setkání ochotníků s profesionály v oboru a vzájemné seznámení s různými divadelními postupy. O to upřímnější pak byl i potlesk na otevřené scéně, který si vysloužili členové souboru Aloisí Rásek z Úpice.
jeho originální stvárnění Smetanovy prodané nevěsty, nebo chcete-li láskyplného příběhu Mařenky Krušínové a Jeníka syna Michova, už jen završil divadelní maraton posledního prázdninového víkendu v Příbrami.